Čusy zase šivrejka, dneska do šivrejko z Robloxu, zase z Jaru, smaky. Čusík. Jak si můžete všimnout, máme novou loď, jak jsme o tom říkali minule, že budeme si dělat novou loď kvůli tomu, aby se nám tam vešly dvě turety, protože Maky si konečně taky koupila, díky bohu za to. A jo, se... protože víš proč? No. Abych měla stejný růst XPček. Prostě, chápeme se, no. Ale nejvíc vtipný je to, že já jsem udělal tohle, tohle. Fuj. Jaký fuj? Okay. Teďka se nemůžeš sednout naproti. Ty zmetku. Ne. Ještě ale než se do toho vrneme, než půjdeme dál, tak já bych chtěl udělat jednu věc, a to konkrétně to, že si chci koupit tady ještě jednu věc. Tyhle ty dveře. To je od 25. levelu, který jsem dosáhnul minule. A je to za 2000 těch gemů. A co je super, můžete na tom získat dokonce konečně už zbraně, které vás budou asi evidentně chránit proti těm různým blokům, takže je daleko větší pravděpodobnost, že to dokončím až do konce. Koupíme to, mám prej smrtící spinner, jsem dostal, což by měl být jako takovej kotouč, který by měl ničit bloky přímo přede mnou. Kam to ale Maky dáme? Aha, on je mrňavý, já myslím, že to bude nějaký velký, ježiš. Kde to je? Tetrapárna teda. Kam jsi to dal? Koukej. Jo, aha, tady jo. No, tetrapárna, co? Co? No, dobrý, tak jdeme se sednout a dáváme launch a jedem. Jak se točí? A jo, no, to je roztomilý. Smrtící spinner, chápeme se. Takže lidi, jo, jdeme se do toho vrnout. Doufejme, že tady ty dvě turety nás uchrání natolik, aby jsme teda dojeli úplně až do konce. Doufejme v to. No a samozřejmě, pokud se vám bude vrnout líbit, určitě hoďte like. Když tady bude, nejme tomu nějakých prostě třeba 800 likeů, jak to bude fakt parádička. Wow. A jedeme teda docela dobře, jo? Jako, aká trošku je problém teda podle mě to, že teda ty dvě turety střílí na jednu věc. Jo, ale zase, když jsi už dál, tak ty věci jsou, že ty diamanty, jak tam jsou, tak jsou už těžší. Nebo mají víc jako HPček, jo. Takže aspoň se rychleji zničej, takže tak možná se i rychleji zničí ta loď. Vlastně i ty fialový krystaly, viď, třeba. No, třeba. Ty vím, že třeba na jeden hit ten třeba jako se nedají zničit, takže to bude podle mě možná dobrý, no. Uvidíme, doufejme, že fakt dostaneme co nejdál, myslím si, že rovnou hned zatím a tím jsou... Ne. Tady je Candyland, aha. Jo. Já myslím, že tady hned zatím je teda rovnou teda ty krystaly, protože to byl fialový nebo růžový, chápeme se, takže no, co jsem myslel. Dobroš, tak jo, tak jdeme dál, úplně v pohodě, myslím si, že za tohleto kolo bychom mohli nazbírat docela dost peněz. Už jenom kvůli tomu, že se ta loď skoro nezničí, doufejme v to. Bylo by to fajn. Jo. Bylo by to fakt fajn. Mohl bych si potom koupit právě potom takovou tu zelenou lahvičku, jo, místo těch radioaktivních barelů, uvidíme. To bych taky chtěl, ale fakt to stojí hodně. Hele, tady jsou dvě lodě. Taky koukám. Takže možná tu loď nemusíme ničit. To by bylo hodně dobrý. Doufejme v to, fakt v to doufám. Jako my je dostihneme. Ještě bychom mohli jakože trošku dohnat. My je dostihneme v pohodě. No, tím, jak snad, prostě jo, jako do ničeho nenarážíme a oni můžou narážit do všeho. Jasný. Tak úplně v klidu, hele. Pohodička. Jinak jsem chtěl ještě říct jednu věc. Jo, vím, že tady potom dokonce Maky je i třeba jetpack. Který jo, prostě, to jsme viděli, no, že jo. Takže, že bychom třeba potom mohli mít jetpack, který by nás prostě boostil dopředu a byl by to docela dobrý. No, uvidíme, jak to dopadne. Možná třeba tyhle ty věci třeba potom můžeme získávat jenom zase v tom Space Worldu. Hele, nevím, jo, předbíhám. Tam jsme ještě za dlouhou dobu. No, když to tak vezmu, já si pamatuju, že v minulém videjku jsem začínal se 24. levelem, teď už mám 25 skoro a půl. Aha. Takže ono jako ta tureta jako docela dost dobře XP. Ono fakt je možný. Jo, jinak už nemáme 3 barely. Jak jako nemáme? Protože nám to teďka to zničila ta koule. Hele, cože? Počkej, tak schválně, kolik... Já mám 3, 4. Já mám taky 4. Aha. 2, 4, 6, 8. Jo, 4 a 4, takže 2 nám zničila. Fuh, dobrý. Hele, loď. Dobrý, lodička zničila, takže můžeme jít dál. Jo. Jedeme v pohodě. Ježiš, teďko, no. Dobrý, no, kvůli tomu, teďka že... se zaseknem, no. No, je pomalá. Hrozný. Ale můžeme takhle projíždět aspoň těma blokama, takže je to v cajku celkem. Dobrý.
855 za jako coinů, já už mám na ty dvě zelené lahvičky. Kolik stojí? 30. 30, tak mám zatím na jednu. Já mám právě na dvě, to je paráda. To ještě než tady tohoto uděláme, tak to by to mohlo jako projít, to má, to bude v pohodě. A mám 1200 gemů. To je docela málo. Já 1300 zatím. Jsme tak jeden. To padá do nás. To je stejný zvuk, jako to dělá, když padáme tam z toho vodopádu, no. To je jo. To je docela vtipný. Teďka jsem si toho taky všimla, až teď teda. Dobrý. Teď jsou ty krystaly. Jo. Tak uvidíme, jak to bude rychlý. Jdeme, jako nejlepší by bylo... My jsme ji předehnali. No my už jsme na ní, si to všimni. A tak aspoň se ti to nezničí za spoda. To je pravda. Až by byly ty, takhle když vydržíme až do té doby, kdy je vlastně ta elektřina v té vodě, tak by to bylo fajn. To jo, no. Jinak taky jsem tam zjišťoval, že jsme se koukali hlavně na ty bloky, jako jakou mají sílu a podobně, takže jsme zjistili, že uranium, diamanty, obsidian a takhle jsou prostě ty nejlepší, tak jsme to dali do prostředka, aby jsme nepropadávali jak minule. A zjistil jsem taky já, že tady mám dokonce pár kousků tý gumy, to je myslím, že tady to ten černý blok. A ty jsou docela dobrý právě proti té elektřině, protože na ní jako nejdou, jo. Aha. Takže by to mohlo být fajn, kdyby jsme tu gumu potom se sbírali nějak víc, aby jsme to měli teda proti té elektřině. Jasný. Ale hele, zatím je to v pohodě. Já si myslím, že těch 35 HP, nebo kolik má to uranium, tak to my přežijem. Mě by zajímalo, kolik má ten diamant, jak jsi říkala ty. Já myslím, že 170, nebo v obráceně. 100 a damage 20. 100 a damage 20? To je hodně dobrý, ale. To se mi líbí. Teďko jsme v temnotě. Ty jo, tak to jde mega dobře. Viď? To skoro nezastavujeme. Ten velký vlastně dá jakoby na 3 hity, když to tak jako vezmem. Jo. Že jakože jeden a jeden od tebe a ode mě a pak ještě jeden. Jo. A nevím, k čemu je teda ten můj spinner. Jo. Teď mi to spíš přijde jak nějaká větrná elektrárna. Ne, že ne, ale jako fakt, jako takový to prostě, točíme se tam, jo? No ty jsi to možná měl dát spíš dolů někam. Taky si říkám. Hele, teďko pozor, jo. Bomba se zničila, my už jsme nějak se nadzvedli. Jo, tam byl nějaký ten... Tureta! A to je tvoje, ne jo. Moje. No já nevím. Co myslíš? Nevím. A koukám, že ta kyselina zničí úplně celý ty uranium, vidíš to? Jo. A tu platinu. Tak to je dost na prd teda, ale... Ne, hlavně to uranium, fakt že jo, tyjo. Tak to jsme nevěděli, no. Tak a už mám jenom 3 barely. To je hodně na prd. Já teďko nevím, kolik mám barelů. 4 budeš mít. Ty kráso, to ne. Ta elektřina. Ta je bídná. Na tu elektřinu teda projíždíme teda jako veprostřed zrovna. Jako ta elektřina projíždí nám a veprostřed, to jsem chtěl spíš říct. No jasný. Barel se teďko nějaký zničil, máme tady 3-5 barelů ještě. Tak, dobrý, to bychom dali. Teďko uvidíme, čí je ta tureta. Hele, já mám 2 barely. Já 3. Moje. Ne, moje. Tak mě to dává XPček 3 prdela. Mě taky. Samý 6-3-1. Já mám to samý. Aha. Tak to je zvláštní teda jako. Okej, nevadí. Nebo je možný, že tím jako, že máme oba dva tu turetu, tak jako... Hele, nevím. Fakt nevím. Divný. Jo, je to fakt zvláštní. Tak jako je možný, že teďka to spíš jako oba dva vidíme i, že narážíme vlastně do těch bloků, takže... Potřebujeme spíš někde něco, kde se dá jako ničit na dálku. To bude možná teďko. Jak bude ten Halloween, hele, teďko. Jo, tak bude tvoje asi. Ne, tvoje. Já nedostávám nic. Jo? Co? Tak dobrý je moje. Kolik dostáváš ty? Já 2, 3, 2, no, 10, já nedostávám nic. 8, tak dobrý. Ty jsi zmetek. Ale tak aspoň dopřávej, mám už 21. level. No tak aspoň něco, jako. Teďko, ježiš, bomby zničily se, teďko si myslím, že už bychom teda měli letět, jo, teď už bude vodopád. My jsme úplně vybrakovaný. Že jo,
Mega hodně. Úplně jako hrůz. Doufejme, že teda přežijeme. Pád jsme přežili. Ale jdeme teda vzhůru nohama. Aha. Tak umíráme už. Vidíš to? Jako zajímavě jedem teda, Tina, že ne, já furt žiju. Já ještě taky. Jako fakt zajímavě jedem. Radši vyskakovat nebudu. No, já jsem už mrtvá. Taky. No, ale jako už tam v dálce můžete vidět i ostrůvek. Já ho tam viděl v dálce. No, nevadí. Sakra. Velká škoda. Takže jsme nepřežili, bohužel. Co se dá dělat? Nevadí. Kolik máš peněz? Já 65. Já 86. O, tak si koupíme dva. Celkem škoda, že si nemůžu koupit tři. To už bych tam jako dal, to už bych tam jako nechal. Kolik... A ten další je za 60. Hodně štěstí. Tyjo, ale koukám. Ten Jar of Goo, on jako ti dává 1000. A ten radioaktivní barel ti dává 750. Já přemýšlím nad tím, že ten Jar of Goo si tam jako asi nechám jakoby jenom ty dva. A bude mi, no to nebude dávat víc, to nebude dávat víc. Tak já koupím dva. Mám 26, anebo že bych si... to je moc. Mám další metal seed. Aha, dobře. Já už jich mám 5 asi. Pak je teda Jar of Lava. 6. Jak Maki říkala, že to je teda za 60 000 a to dává 1500. Wow. Jo. Takže máš těch 6, jo? Jo. Sedátek, bože. Jo. Plus jedno základní. Dobře. Hele, já jdu koupit další zbraň. Jo. Okay. Koupíme za 2000 The Cure. To je co sakra. Jsem dostal nějaký lék. K čemu je lék? Nevím. Počkej, já tu na to nahoru. Hele, jde tier 7. Takže je to celkem dobré. Click once to destroy all of your plague infected blocks. Jasně. Tak tahle ta věc. To je no. Právě do toho, jak je tam takový ten les. Jo. Tak jak prostě vidíš třeba občas nějaký ty bloky, že se začínají pomalu jistě rozprat, tak na to stačí kliknout na tuhle tu věc, co tam teďko dáme. Počkej, dáme safe load. Load. Ano, loadni se. A prej, že se nám ty bloky jakoby obnoví, že už se to nebude rozpadat. Což je dobrá věc teda, to se celkem hodí. Tak, počkáme, cure. Já jsem dostala další diamanty. Počkej, já to musím dát, hele, třeba vidíš takhle, počkej, až to uvidíš, koukej, takováhle bílá lahvička to je. Jo, hele, co se nejvíc teda ničilo, ta platina nebo to uranium? To uranium. Ale to už jako nenahradíme. Víš? To už jako fakt nejde jako, dát to zničit. Jako jde, ale budeš to nahrazovat si teďko od začátku. No, já si tam chci dát další věci. Jo, takhle. Víš, já jsem zase získala platinu. Teda diamant. Jo, tak to dám na hrač. Ty diamanty podle mě budou v pohodě, ty mají jako dobrý damage, jo, za damage, ty mají dobrý HPčka, chápeme se. Jo, jo. Takže tam nějak na hrač. Jo, a 3 bomby jsem získala. Já už mám teda všechno. Bombičky tam taky hoď ještě a dáme si ještě jednu jízdu a doufejme v to, že se dostaneme teda dál. Já doufám v to. Tak. Dum, můžem jet? Můžem jet. Tak, jedem. Parádička. Tak. Nás to vyhodí. A jedem. Myslím si, že tentokrát před náma asi nikdo nebude. Jo, to asi ne, no. Jinak mám level 26 už. O, super, já 22. Že paráda. Počkej, máme tam ty... barely. Jo, já tam mám dva. Jo, ty máš ty zelený. Uh-huh. Já jsem si pár říkal, že jako kam zmizely ty ostatní barely, že jich tady bylo víc, ne? Já mám ty dva. A nechci nic říkat, ale teďko jak ta tureta střílela, tak jako já jsem nedostal žádný expy. Taky zvláštní. Okej. Neříkej mi. No já nedostávám žádný expy, až teď. Jo. Divný. Už jsem si říkal, že ta tureta se přivlastnila k Maky. Teďka taky nedělám žádný. Teďka jsem taky nedostávala žádný. Zvláštní. Mm. Hele, a já si udělám hezky teďko fotku, jak teďko jsme naproti sobě. A je to jako, že jsme na romantické plavbě. Okej, okay. XPčka nedostávám teda. Já jak kdy? Já jenom když do něčeho narazím. Šma romantická plavba. Ježišmarja.
Smaky na romantické plavbě byste nechtěli být. Výletní ten výlet prostě, chápu. Výletní se. Výlet. Ano. Výletní romantická plavba. Plavba. Ano. Dobrý. Tak jo, jinak fakt tady na tuhle lvičku můžeme instantně kliknout a potom se nám teda ty bloky vyláčejí, jo. Dobře. Což je hustý, že když na to najdu, tak se mi tam ukáže ručička. Jo, až teďka dostávám nějaký XPčka. Já teďko třeba zas nic. Hele, ono to asi podle toho, jaká ta tureta to zničí. Asi jo. Jako je to zvláštní, ale bohužel. Tak to je jasný, že záleží, jaká to zničí. No, to je snad očividné. Jo, já jsem si myslel, že když už automaticky do ní ta tureta jako něco hitne, tak že prostě se to i tak přičte ke každému, víš co? Jasný. Normálně, Maki, všimni si, že za náma, jak máme takovou tu vrtulku. No. Tak to vypadá, jako kdyby to bylo prostě, že to je motorový člun teďko. Jo a jo. Ale to nedělá ta vrtulka. Jo, nedělá no ta vrtulka. No to je ten spinner, který by měl jako ničit, že jo? Jo, jasný, já jsem myslela, že ten kouř. Ne, to je z té lahvičky. No to je z té lahvičky právě, co? Ale to v podstatě tak vypadá, že máme motor a z té lahvičky, tak to jde jako to je komín, víte co? Jako jasný. Parní loď máme teď. Parní pohon. Jo, je to vtipný. Ale jako jo, vypadá to tak. Za chviličku už budeme mít teda tu část, kdy máme teda tu kyselinu. Jo. Takže na to se teda moc netěším. Mm. Ale uvidíme, jak ta naše loď jakoby v podstatě tím dokáže projet. Třeba co si budeme, třeba jako narazíme na dobrou část, jo. Mhm. Dobrý. No tak jsme tady, tak hele, dobrý. No ne, počkej, prosím, tu je tu ne. I ta lahvička! Mhm. Komín zmizel. Ty jo, to je škoda, prostě ta kyselina je fakt jako teda odporná, no. A je vidět, že teda jedinej ten plastik bílej. Fakt by to chtěl nakoupit ten bílej plast a udělat z toho celou loď. Ono říkí, že ne. Ne, spíš dávat jenom takhle na ty kraje pak. Hmm. Na ty, kde, kam to došáhne, což je většinou jsou ty kraje. Takže ten obvod, což ale teďka bude horší spíš tohle. Teďko ta elektřina, no. Mě by zajímalo, jestli teda i ten plast tím... No asi co si budem, plast by mi tím taky měl jako, ale zrovna ten plast je na to teda úplně napr, teďko koukám. Vidíš? A jo. Vepředu ten plast jak úplně zmizel. Máme najednou hrozný džoury. No, ono by bylo fajn, kdyby jsi prostě udělal loď, která bude mít 4 patra, jakože ty, jakoby, tu podlahu, jenže ono je blbý, jak tam je ten... Sráč. No, ten, jak to padá. No, jasně. Ten barák, tak prostě vám to zničí. Hmm. A je to bídne. Chtělo by to, no. Hele, teďko dostáváme dost expu. Nevím, jak to teda s těma expama tady teda je dělaný, protože fakt předtím na začátku, když jsme teďko tady jako projížděli, tak ty expy se mi vůbec nepřidávaly. Mně taky ne, no. Já třeba za tuhle tu hru jsem dostal... ani ne... 600 expu, třeba. Hmm. Strašně málo. Je to zvláštní, no. Ale dobrý, dostali jsme se dál, teď bude Halloween zase, jak tomu říkáme. Jo, to už má prostě své jméno. Jo, Halloween lokace. Jo. A pak už teda, už jenom finále. Jo. Už by mělo být, jo víš, hele, třeba vidíš ty bloky, jak teďko mají takovou divnou strukturu nějaký? Ne. A mizej. Jo, takhle to myslíš, jo. Tak to je právě nějaká ta věc, kterou bychom my měli použít jako na tu lahvičku. Jo, jasný, jak jsou takový černý tady to je vidět. Jo, právě. Za tebou. A moji chvilku po chvilce zmizej. Aha. Což je právě napr třeba teď to v tobě infikovalo nějakej... Ježišmarja, co se děje? Nevím, ale zase jsme pod vodou, že jo? Jo, ale vypustilo nás to docela dost daleko, což je dobrý. No to jo, ale zase umřeš. Tím, že jsi pod vodou, tak ne, to stačí jenom když... No jasný, když do nás uhodí blesk. No jasně, jo. Přes chvilkou ti to infikovalo i barel, jsem viděl. Ale počkej, on nás to docela vypustilo daleko, takže je možný, že se na ten konec tak i tak dostaneme. Jsem mrtvá. Maki! Já furt žiju! Ne! Já už tam vidím ten modrý, co tam je! Prostě přesně v ten konec, bum, se pryč. To je fakt paráda, no. Promiň.
Já ti dám, promiň. Hele, 90 tisíc mám, takže si můžu koupit Jar of Good třikrát. Raz, dva, tři. Mám taky tři. Ty zmetku. Takže máme oba dva stejný počet těch Jar of Goo, což je dobrý. 26. level mám, takže 30 se tak či tak furt neustále blíží. Těším se, jak si budeme moct vyzkoušet tenhle Space World. Už jsem prostě tu 30 udělat a máme to. Ještě počkej, chceš koupit tohle? Na to já nemám. Aha, a jo. Elektrická ta nějaká koila. Nevím, co to je. Počkej, já se na to schválně rovnou kouknu, k čemu to jenom je. Elektrická... Will burn free objects in your... Oh! Věc, která ničí věci před tebou, jakoby... docela dost daleko jako elektrikou. Oh. To by mohlo být dobrý. Dobrý, já bych to tady dneska ukončil, doufám, že se vám nejkolí pokud hotel like a my se uvidíme příště u dalšího jaru zase. Tady smáky. Tak zatím, čus. Čus.